fantastický a byl to můj sen, nebo je to můj sen. Vím, co pro to všechno zástupci města i ostatní samozřejmě zaměstnanci města museli udělat. A pro mě dneska to je taková, bych řekl, pocit, když jsme vyhráli poprvé titul. Dnešnímu dní, tak když bychom vzali tu časovou osu od srpna 2015 na obří projekt hokejových her, který byl samozřejmě vymyšlený pro to, aby jsme zpropagovali možnou výstavbu multifunkční arény za Lužánkama. Samozřejmě ten proces byl strašně složitý a téma Lužánky si myslím, to nemá cenu asi už otevírat pro Kometu. To už je pryč. A ten proces samozřejmě hodně zpomalil vůbec ta covidová situace. A pak samozřejmě to neštěstí na Ukrajině. No. To si myslím, že bylo. Ale i přesto se dokázalo najít cesta. To, že jsme tady dneska v takovém jiném počtu se sešli a že začíná něco podle mého názoru, co možná Brňané a Jižní Morava a okolí docení možná ještě časem víc, než třeba teď, co cítím a i teď. Pocity jsou samozřejmě příjemné a my veteráni, kterým táhne už na 90, věříme, že se opravdu dožijeme toho, že ta hala během těch 30 měsíců, jak má, bude stát. Ale přiznám se, že když zkrachoval projekt za Lužánkama, takže když jsme o tom debatovali, tak jsme už tomu moc nevěřili. Nakonec se našla tady tato varianta. Myslím si, že to je jako značka ideál, dopravní dostupnost, parkování. Vnímám to tak jako většina lidí tady jako do jisté míry splnění snu, ale současně to vnímám s lehkým třasem kolenou, protože následujících 30 měsíců nebude jednoduchých. Nicméně stále stejný, zůstávám na stejných pozicích jako poslední 4 roky nebo 10 roků. Těším se na to, až první tým Komety Brno v nové hale zahraje skvělý utkání. Cesta byla opravdu složitá a dlouhá, ale to u staveb tohoto formátu není nic neobvyklého. Myslím si, že nejsložitější bylo přesvědčit velkou řadu vlivných lidí, kteří mají na starosti město, kraj a stát, že Brno je skutečně schopno takovouto halu nejen vyprojektovat, postavit, ale hlavně provozovat. Pan Zábranský je mimořádně silná osobnost, která ustojí všechny ataky, ustojí všechny věci, kdy už se zdá, že akce bude končit. Jeho zarputilost v dobrém slova smyslu a tah na bránu je velmi důležitý článek toho, že tady dnes stojíme a máme v ruce ty kladívka. Tak já ji vnímám velice pozitivně, já si myslím, že už to mělo být dávno, že už brněnská hala měla stát, ale zaplať pán Bůh, že teď už se je to rozhodnuto, je to přínos pro české hokej, protože je to na standardní hala, kde v budoucnu budeme mít zase konkurovat o tu aréně. Jenom já bych si přál, aby více takových hal vzniklo, protože já pamatuju Kometu ještě kdysi, když byla nejslavnější, proto si vážím to, jak tady hráli nejslavnější hráči, jestli Pepik Černý nebo Nadrchal v bráně. A pak přijel Libor Zábranský, protože tady byly různé skupiny, které tady tvořily různé brněnské kluby, tak s nějakýma názvama. Přišel Libor, dal do toho své peníze a Libor dal dohromady celou Kometu, možná Jarda Medlík s ním a kamarádi kolem něho, bývalý primátor, dali dohromady Kometu a já si myslím, že hlavním takovou myšlenkou bylo to, že Kometa je klub, který je rodinný klub celé tady Jižní Moravy a ta síla té Komety možná byla ten hlavním argumentem a přesvědčivým motivem, že taková velká hala multifunkční se postaví. A nebýt té Komety, tak nejsem přesvědčen o tom, že by tak velká hala tady stála a právě proto bych řekl, že ten velký hrdina, proč to tady je Libor Zábranský.